Já vás vítám u Stardevalley. Oh yeah! Zase a znovu ponoření do naší farmy. Jak já jsem se na tohle těšil. Jako každý díl samozřejmě. Vrátil bych se trošičku k minule, když jsem mluvil o těch surech, který jsem tam vlastně potom udělal pro ně takovýto místo. V podstatě to, co mi poradil, nebo kdo mi poradil s těma surama, tak to byl Gudík. Tímhle mu samozřejmě děkuju, každopádně on myslel trošičku něco jiného, on přesně myslel sudy na alkohol. Já upřímně ani nevím, že se něco takového dá tady udělat. A v podstatě taky by se to dalo udělat samozřejmě, dá se to v podstatě vyrobit vlastně tady všechno. Včetně toho na to alkohol, prej ta vynáší asi o něco víc. Každopádně já myslím, že zatím tak nějak budou stačit i ty sudy na tu marmeládu. S tím, že mě ještě poradil jednu věc a to bychom si opravdu mohli udělat, je tady ten lighting rod, což je zachytávač v podstatě blesků. A já jsem původně nevěděl, co to je samozřejmě, ono to tady sice píše, že v podstatě ty blesky ukládá do jakoby baterií. V podstatě prý si vydělám jenom z tohohle, jakoby z té jedné baterky, asi 500 goldů, což je dost. A na tu výrobu to není zase tak moc drahý, takže to bychom si mohli udělat. S tím, že samozřejmě to funguje jen během bouřky, kdy prostě když je bouřka, tak tím nachytám nějaký ty blesky a následně ty baterie můžu tak samotný prodat. Abigail, počkej si. Jež ona mi dala zase, už máme dva, no výborný. Jo, tak samozřejmě, jinak díky, počkej pusinku. Žnémeč, já chci pusinku. Počkej, to je, a mohl bych ti dát nějaký dárek, ale tohle ti dávat rozhodně nebudu jako dárek. Sem! Počkej, asi musím vzít tak. Já fakt nedostal, já jsem dneska ještě, jo, výborný, už jsem chtěl nadávat, že mi ani nedá pusu. Tak samozřejmě pro štěstí, na celý den. Tak. Vypadá to docela dobře, vypadá to tak nějak zeleně všechno. A Gudíku, vítej. Tak. Vytáme si teda tady ty srandy, když už nám to tak krásně vyrostlo. Tak, necháme si to tady přidělat na tu marmeládu, protože to zatím můžem. A já si tam budu něco malo nechávat vždycky v bedně, tak nějak, aby si to nechal případně, kdyby to někdo potřeboval. S tím, že některé ty věci hold prostě prodám, že jo, ono to zase nejde o tolik. Žumara, počka, tady jsem řešil tohle, jestli se k tomu dostanu. A dostanu, výborný, už jsem si říkal. Zdravím tě kávy mimochodem. A jo, dostal se k tomu docela dobře, v podstatě já jsem si to nechal schválně ty mezery, protože tady se nedá mezi těma týčkama vlíct, což je návno, ale dá se k tomu pořádně dostat. Jinak Gudíku, když už tě teda tady mám, výborně, nám tady furt rozšířuje tady tohle z toho, tu stodolu. Jo, já se fakt těším, asi pořídím tu krávu. No, aby se dostal k věci. Gudíku, ty jsi myslel, jaký je přesně ten sud na tu výrobu toho alkoholu? To je ten kek? Jenom tak jako mimochodem. To je ono, že jo? A nic, jo, to je prostě není takový, jo. Jako taky by se to dalo vyrobit, no, ale já nemám ten oak resin. To je ta míza, no, z těch stromů. To samozřejmě mám taky v plánu, to potom udělám tady někde, až to tady budu rozšiřovat samozřejmě. Tak ten udělám něco jako farmu na stromy, vyloženě tam budu mít rozřazený stromy podle toho, který zrovna budu potřebovat a tak nějak, aby byly u sebe a narvu tam i tady tu srandu. Jo, výborně, je to kek, já jsem si to myslel. Dobrý, tak jo, co tu máme? Máme tu nějaký ty fazolky. Já bych je mohl teda narvat dom, protože tam vyloženě mám uschovnu a tady ty věci, ale mohl bych si nějakou nechat. Tady ty dvě si necháme, kdyby někdo potřeboval a tohle se prodá vyloženě. Tak. Máme celou sezónu, máme zase jaro, léto a podzim na to, abychom tady něco vyloženě zasadili a aby nám to něco vyrostlo, takže já myslím, že to není potřeba nějak uspěchat. A to se chtěl ještě prodat. Já si tam budu něco schovávat, vyloženě na tu výrobu. Ne, na tu výrobu, ale na ty questy, kdyby to tady někdo potřeboval náhodou. Takže asi tak. Tady si hodím maky dvě a tohle se prodá. Tohle se vyloženě prodá. S tím, že bych tam měl prodat tady ty věci, co mám, jako ty boty, starý díky a ty blbosti. Oni jsou mi na nic, jo. Oni jsou mi na nic, mě to k ničemu nebude. Ne, nějaký rozšiřování, takže já si to vyloženě asi prodám, no.
Vzhledem k tomu, že jsem získal něco takového. To by to lepší meč teda, no. On jako ten obsidian, že není špatný, ale už tak jako je vidět proti té slimům, že nemá takový výkon, no. Tak, od kdy vůbec otevírá v té gildě, to by mě zajímalo, on tam má nějak od 10, ne? A ne. Od 2 odpoledne, dokonce. Já to vezmu, budu na to myslet, doufám, že na to nezapomenu. Small magnet ring to už máme a jasný dagger, tady ty věci. Tohle by si tady mohl zatím nechat. A to se prodá, jasný. Dobrý, tak to by šlo, s tím, že tady můžeme zatím skočit si rozbít geody nějaký. A jo, já jsem nedal slepicím, co? Nebo dal se slepicím? Nedal se slepicím. Já jsem obral akorát vajíčka. Když o tom tak přemýšlím. Jo, já jsem si to myslel. Nevadí. Tak. Jinak ohledně žrádla, jako takhle já si do dolů většího beru, co mi prostě padne pod oko, že jo, a tady vyloženě neřeším to, že bych tam měl vyrábět nějaký si i ty jídla. A jde o to, že samozřejmě já tady co poberu po zemi, včetně toho, co tady vypěstu, tak to se dá taky si nic, jo. No a samozřejmě by to vyšlo levnějc, nebo lepší, ne levnějc, ale lepší by to vyšlo, kdybych to prodával, případně to vyráběl třeba ten alkohol, no. Ale i tak, no, jako jídla tady je vždycky dost, no, tady jde o to jenom vždycky to sehnat. Mašinu na získání semen z rostlin. Tak jako tak by to šlo, jak se to jmenuje. Ten kek zatím nevytvořím, no, na to nemám ten oagrezin. To vyloženě bych potřeboval si získat, no. Oilmaker, moment, tohle ne. Tohle taky ne. Tohle. Jo, tohle vyrábí ty hadry, nebo co to je? Jo, Seedmaker, tohle myslíš. Jeden gold, se zbláznil, když je to drahé. Tak. Tak kurva, vyplatí se to vytvářet vůbec ta tu mašinu a tu získání těch semen, nebo ne? Tak, shop. Proces gods, please. Qual. Aspoň tak, jako to uhlí se hodí, protože to mě taky celkem mizí. Ale to je nějaký nový artefakt, jasný, že mi o tom řekne víc. A tady je obyčejný. Ok, tohle vypadá, co to je? Limestone. A tady mám ještě ten barevný. Ne, žádný dárek. Tady mám ještě tenhle. Omnigod. A měď. OK, horší to už být možná ani nemohlo. Ale tak to nevadí, tohle dáme rovnou sem. Já když už jdu vždycky kolem toho muzea. To je dobrý, asi jdu něco rozbít, nějaký ty geody, ale vždycky jdu něco do toho muzea. Tak. Vypadá dobře, už se nám to tady krásně plní. Fakt jsem zvědavý, kdy to budu mít doplná, ale samozřejmě už mě to teď někdo psal minule, včetně Gudíka, že tady vlastně po těch 120 levelech, těch dolech, tak sice tam to končí, tady ty doly končí vyloženě po těch 120 levelech, ale další jsou v té poušti, jo, už jsem to řešili minule, že bych tam musel opravit ten autobus a potom jim mohl krásně dojet do té pouště. Samozřejmě je tady takový menší problém a to je ten, že to stojí dost peněz, jako hodně peněz. Takže než nějaký ty goldy pořádně vydělám, tak možná to ještě chvilku potrvá, než tam vůbec dostanu, no. Jo, jako, já se podívám doma, jestli to mám. Jsem za 5 goldů, jak to dík moc, člověč. Já se na to mrknu, ale nevím, jestli to mám, no. Tak. Tohle bych tam mal, ježiš, já zase nedal, už proč se tam ty vajíčka. Nevadí, uděláme z toho majonézu. Zdravím tě, Rexy. Tak, dobrý je, že nám Abigail tady udělala to jídlo, jako to se rozhodně bude hodit. To je fakt taková ta záchrana, no. Tohle je healing pack, no, tady se jde udělat lahvičky, jako vyloženě healovací lahvičky. Už má se zapomněl už, z čeho se kraftí. Ale byli tady, rozhodně tady byli. Nevidím je. A já si, jo, vlastně to se myslím dělalo v tom v kuchni. Každopádně, jo, bylo to vůbec tady? Ten moment, možná si to pletu, ale já myslím, že tady byli.
A ještě se na to díváš, že to přidává jako prase. No whatever, tady jde o to, že tady můžu mít něco, nebo od té Beagle mám aspoň něco, co mě vyloženě naboostuje, když už budu hodně v prdeli. V podstatě mě to dá heal, že jo, a já nebudu muset nic dalšího řešit, případně kdybych fakt chcípal. Tak, necháme si to předělat. Výborný, tak můžeme si dát, takhle, já zatím nebudu nic pálit, zatím to není potřeba. Zatím bych mohl tak nějak stakovat furt ten koal, protože to taky jaksi dochází. A tak tady tohle si porovnáme a tady s vajíčkami se udělat volsky. Já to zatím nechám tady, těch volských voků už taky máme celkem dost, možná, teda žádný u sebe neviděl, jsem že všechny sežrát, to zděláš srandu. No tady ty brambory, očka, to dáme dovnitř, ať se mi to tady neválí. Tak. A dáme to, očkat, tady mám strašný bordel, jakože vyloženě strašný bordel. Tady se dívám dokonce, že mám, OK. Dáme to jinak, já to narvu sem, počkáme si teda, možná jedna, já si skočím do té gildy. Půjdeme tam vozekem, protože to bylo určitě rychlejší. Podám tady ty věci, tady ten bordel, a ještě si trochu porovnám čestky, protože tam mám vyloženě v tom bordel jako svíně. A dělal se z houbíček mimo sporák, já jsem si to myslel. A to se nekraftí, ne? Nebo? Jo, je tady, já se si to nakrát nevším. Jo. No, takže to by taky se samozřejmě dal vyrobit, no. Jenže to na to potřebuji ty houbičky, takhle vyloženě můžu mít. Vyloženě mi Abigail udělá něco, což vyloženě nepotřebuji, ale jako. Samozřejmě se to hodí, no, tady to jídlo. Tak. Jo, to už to bude. Moment, nevím, udělal jsem nějaký revar náhodou. Musím se podívat. Life elixir jim dělá každý pátek. OK. O víkendu, ne? Hlavně jako. Ze soboty, ale to dobrý z toho bole hlav. Záleží, jaký elixir piješ teda kavy. Tak zdravím tě, pane. Je, já ti prodám, ne. A krystal, to si stejně? Obsidian Edge a krystal, počkej, já se ještě podívám, jestli náhodou. Ne. Rozhodně ne. A tady mám velký, jasný. Dobrá, tak to by šlo, tady mám ještě bodku. Tak to se prodá, tyho, z toho taky hodně obídám. No ani ne, 450, 150, 300. Jo. No, že by to bylo nějaký slavný, to taky ne. Zdravím tě, pane. A má tady pro mě revar, tak díky moc. Tak to vokáš, co to umí? Gain little health every time you slay a monster. Oh, you don't say! Ale místo to, ježišmar, můžu to dát místo čepka. Já to chci jako čepicu. Tak co vyhodíme? Lightning, magnet ring nebo glow ring? Hodně, jako oba dva jsou dost dobrý, no. Já to zatím dám místo toho magnet ringu, protože lighting jako, nebo ten glow ring mi hodně dává světlo, co znamená, když třeba jsem ve tmě, tak mi to rozpomáhá. A tady to zatím, případně to vyměníme, no, to zase není takový problém. A ten rádius to zvedání jako už i tak je docela velký. A jo, ty myslíš tenhle elixir, no jo, tak to jsou bylinky, kavy, to není elixir, tak to jsou bylinky. To samozřejmě, že jsou zdraví. Tak. Nic, zrobí nám tam maká, takže na to si ještě budu muset počkat, proč jsem nejel. No to už je jedno. Jsem mohl jet kurva tím, vozejkem. Rexy, co mi to tam děláš s tím airbootem? Hehehe. Dobrá, skočíme si na farmu. Ale když o tom tak přemýšlím, tak rozhodně bych to mohl udělat, no. Kolik dostanu z toho jednoho alkoholu? Dostanu z toho jako nějak hodně, nebo? Vyplatí se to líp jak ta marmeláda? Aby si nějak dělal ty marmelády. Tak tohle narvu zpátky. Respektive domů, protože mám u sebe zase bordel. Jo, tohle co to je? To je jaký nějaký minerál? Nepotřebný. Nepotřebné, a co je tohle?
Jo, ven. Tohle ho hodíme, jo, tohle bychom taky mohli dát. No, vlastně to dávám sem všechno. Tak. Jo, takhle by to mohlo jít, s tím, že teda... Tohle dáme sem. Vyplatí se to, když budu mít vyloženě... No jo, já se jen potřebuji, ale tak se na to mrkeme. Mrkeme se na to, tohle bych chtěl pořešit. Jo, mám u sebe 7 dřeva, okej. Okay. A jo, tady tu srandu. Moment, já to potřebuji trošku rozstřídit, a tady nemám vyloženě bordel, tak. A tady jsem chtěl přehodit ty zeleniny, nebo to ovoce, co tady sakra vůbec mám. Tak, dáme to všechno do jedné čestky, s tím všetně těch kytek. Semínka si necháme tady, a tady ty produkty z těch stromů, slimeů, tady tohle z toho. Ale tady ty vyloženě, tady ty rostlinné věci si dáme nahoru. Ať se mi to tady nemíchá zbytečně, ať to tady v tom nemám bordel. Takže tohle. Tak, uspořádat. No, výborně, už to vypadá mnohem líp. Jo, ještě tohle z toho, tak. Tak, tohle si hodíme teda ven. Výborný. Ne, špatná čestka. A mrkeme teda na to. Takže co my chceme udělat? Chceme udělat rozhodně tu srandu na ty blesky, což by šlo udělat hnedka. Jeden iron, jeden kvarc, jestli udělám tak 3, 4. Kolik máme? Jeden iron a jeden kvarc, že? Tak 20 bych jich mohl udělat. A když jich udělám, tak... Kolik udělám? Tak 4 by mohly stačit. Jo, jasně, tolik jsem toho nechtěl. A 2, 3, 4. A 2, 3, 4. S tím, že teda ty badwingy tady máme určitě dost, takže to by mělo vycházet úplně v pohodě. To bychom teda mohli udělat, to není zas tak drahý na tu výrobu. Ještě, že ty badwingy nevyhazují, člověče, to je hodně dobrý. Tak. Já vím, že to musí tak po jednom, výborný. Tak, badwingy narveme zpátky. Jinak nepotřebuji to nějak připojovat, ne, k té baterce, určitě ne, to tady někde placenu jenom na plána. Já to teda dám k vodě, ať to tady nezavazí, případně bych to potom někam přesunul jinam. Tak. Ježma, já tam nedošánu. No a já nemám u sebe ten drink, to by možná bylo lepší, tam bych možná došál. Do prdele práce. A tak dáme to sem. Vyloženě. A mě to tady nějak... Ty stromy mě tady serou. Oni to tady... O, rozseknu to vůbec. Jak se tomu nechce. Ale to víš jo. Nakonec poleví všechno. Přede mnou vždycky a všude. Tak. To osekáme, to je co? Nějaký bordel. Maple seed. Tak, dáme to sem. Tady samozřejmě bude potom nějaká cestička, já to tady jenom chci tak nějak vyřešit, aby mě to tady nikde nezavazelo. To rybka určitě nebude vadit. Tak hlavně je tu u vody, že jo, tak to by mělo ty blesky tát trošičku víc možná. Tak, dřevo narveme dom. Když tohle bychom měli pořešený, samozřejmě až bude bouřka, tak tam něco bude, ale takhle je to mi zatím na prd. Rybky rádi elektřinu. Tak, to bychom teda měli, s tím, že mě to zatím bude stačit, případně bychom to potom mohli rozšířit. A další teda věc je, že teda ten keg, no a proč ten oak resin. To je ta míza, ne, to je ta míza z toho stromu. Jako, očka, já jsem se díval, očka, to je tady tohle, že ten trapper. Aha, a to mě tam stojí 40 dřeva a 2 kopčerbary, to zase není takovej problém. Když už teda bychom to mohli vyrobit, ať teda samozřejmě mě taky jde o to, abych se někam posunul, samozřejmě, hlavně když to nebude moc žrát peněz. Jo, tak jo, já myslím, že by to šlo. Tak rezin, to je ta pryskyřice, ne? A tak jako, děláme si trapper.
Problémem je, že já vůbec nevím, jak to tady ve Stardew Valley je a jaký strom je jaký, takže. To jsem neskoumal, jsem zatím jenom kácel. Kurva, který je? Já budu se pokácat, abych to zjistil, protože z nich padají semínka. A nebo už to vykácíme, počkej, mám tady semena jako takový, ne, někde. Já se vždycky schovávám, tady někde budou. Tady je maple, arkon, pinecorn. Ježmarja, to je bordela. Ale tady mám oak semínka. Je to vůbec? Je to vůbec, roste mi to tady, nebo to musím nasadit? Jo, já vím, že tady jsou právě jiný druhý stromů, to je mi jasný. Ale mě jde spíš o to... já jsem slepej, dobrý, tak tohle mi vypěstuje ten oak tree. Jenže já nepoznám vyloženě podle vzhledu. Já nepoznám podle vzhledu, který je strom, který, no. To je ten problém. Nevadí, uděláme si nějaký ty sběrače. 2, 3, 4. Tak máme, potřebujeme jenom dřevo. Jakože 40 dřeva. Takže tady musím mít nějaký ty stromy pokácet. A kopčeru máme hodně. Listnatý strom, kavě netrolíš mi zas. Vozkoušíme, stejně potřebuji dřevo. To je maple! Já nepotřebuji maple. Počká, oni jsou dva druhý rysa. Aha, kurva, oni mají ještě jiný odstín. To běžte do hajzlu. Do prdele. Počká, tak. Teď já jsem pokácal tady tenhle, ne? Tak zkusíme tenhle. Už mojele. Až trefím to správný strom. Vypadá jako šišky, no. To z něho nevypadlo nic. Z něho nic nevypadlo. Tak jestliže tohle je ten maple. Jestliže je to ten maple, tak... A ty s tím malým listím to bude ten oak, no. Budu to předpokládat. Se nepotřebujeme dřevo. Tak, takže ten si tady necháme na první pokus. A já stejně tady budu muset někde udělat tu farmu na to, protože tohle není možné, abych tady... Jako já to tady samozřejmě můžu napíchnout na ty stromy a nechat to tak. Ale jde mě o to, že... Jak bych to potom, že jo, ono mě se mi to tady rozrůstat, potom zarůstat. To bych chtěl vyloženě udělat nějakou farmičku, nějaký oplocení. A tam ty stromky zasadit a potom z nich brát... A to bych mohl udělat teoreticky hned. To by mohl udělat teoreticky hned, ať se s tím tady neseru. Nějaký dřevo máme, takže uděláme to jinak. Já si tak uložím tady ten bordel, co jsem aktuálně nabral. Stejně už bude večír. Máme 9 večer, máme málo energie. Dobrý je vidět teda, že tady z tady těch seedů, z tady těch šišek, nebo co to sakra je, tak se udá udělat ten... Ne, pardon, z těch akornů, z tady těchhle, se dá udělat ten oak tree. Takže my to zasadíme, necháme to vyrůst a potom do toho zapíchám tady ty... Jak dlouho rostou ty stromy vůbec? A to na to tady nečekám věky. Případně necháme z nějaký stromy venku a tam to zapíchám. Jo, to by šlo, já myslím, že to půjde. Dobrý. Takže tohle ještě schováme dom. Já se ještě podívám na farmu, co jsem vyprodukoval, aby to můžu sklidit. Myslím teďka ty majonézy. Tak. Mám tady, jo, máme tady ještě jedno vajíčko. Tak, tohle si teda prodám. Tak, Abigailie, kde je vůbec? Tu jsem tady, ne, jo, ona tady. Ona paří! OK. Jinak nic, jo? Pusu? No, na dobro, na cokoliv, tak. Nic, dobrá, jdeme se jít spát. Slepice nám sem dál, tohle všechno pořešený, takže... Jo. No, nějaký 900, no, z těch surových, nebo potravín, nebo z toho surového, co vlastně tady pestu moc nepadá, no. A tak je lepší hrát ten do oka. Tak, já co tam rozšířím teda?
Vole, tady zase nějaký egg festival, se na to úplně zapomněl, tady jsou ty festivaly. I'm sorry, but I wanted to go easy on you, because... aha, okay. To je zase to hledání těch vajec, ne? Bude fakt egg festival. Já jsem to zapomněl, já budu mít e-mail, ne? Bez tak venku zas. Jasně, že jo. Od 9 ráno do 2 odpoledne. Jo, jo, to zase hledání těch vajíček. No nevadí, no. Prý na mě Abigail nepůjde jednoduše, protože jsme ženatí. OK. Tak, jak to vypadá s tou stavbou? Ono to tím jako tak nějak stavno. Tak, tady to vykácím. Vyloženě tady to... Moment, budu tady chtít něco jiného. Tady bude výběh, tady bude výběh pro ty krávy, takže to bude někam podsaď, a to teda nějak vypadá. Tady necháme si mezeru případně pro nějaký ty... pro nějakou tu cestu a tady by mohl začít s tou farmou ty stromy. OK, no máme co dělat. A co jste v chatu, je nějaká potřeba pro ty stromy, aby měli nějaký prostor? Nebo je to jedno, nebo jako že to může být jedenkrát jedna, jako vyložitě, že to může být na jednom bloku. Já bych mezi tím třeba udělal mezery, že bych tam měl to dřevěný, pak třeba strom, zase to, zase cesta, zase strom a tak. Tak. Tak bych to mohl vzít ale tím, já bych to tady mohl vzít kosou, ať teda z toho dostávám nějaký seno. Víš, co ty děláte? Jak pingpongový míčky. Tak, ne. Tak, výborný. A proto je potřeba pro ovocné stromy. OK. Pro tohle to neskoušel. No uvidíme, no. Když to neporost, tak to bude jasný. Tak, tady to se vykácí. Spombuje se, no. Vůbec nevím, jestli náhodou to nemám to silopolný teďka už. Tak, tady to ještě hodíme pryč. Já to zase nepotřebuji nějak extrémně velký. Já přemýšlím, jestli to vůbec budu oplacovat, no, jako ono to asi nebude ani potřeba. Asi by to bylo lépe jako zhledný, že to bude líp vypadat, když už to bude tak nějak oplocený. Aspoň mě do toho nikdo nepoleze, ale jinak asi to nemá cenu. Tak. Já myslím, že jestli tohle jsou ty oak tree, tady tyhle sty, počka, tady tyhle sty myslím, tady ty maličky. Tak, tam bych to mohl zkusit píchnout, no. Uvidíme, jestli tady to něco poroste. Ta pokapé respektive. Tak, tohle se zhodí teda. Dneska se bude takový další stavěcí díl. Úprava farmy. Ne, uvidíme, jestli se vůbec dovídám do dolu. A ne, já potřebuji aspoň, jak jsem říkal, no. Abych aspoň něco málo slezl. Po každý. Tak, to už by měl být dostatečný prostor. S tím, že teda si tady udělám nějaký ty cestičky. Já si vám dom, jestli náhodou nějaký nemám, ať nezbytečně neplýtvám dřevem. Tak. Tady se jmenuje zbytek toho, jo máme tady 75, výborný. Tak, vajíčka si dáme zpracovat, něco tady nezavazí. Tak, zatím narvem do bedny. Tak, tohle se podá, výborný. A jdeme na to, jdeme na to, já tam teda nechám zatím, nevím, jestli... jestli tady, počka, jak to uděláme teda, jedna mezera. Tak chtěl by to, aby tam byla fakt nějaká mezera mezi těma stromama, tak kdybych mu dal dva. To stejně bude asymetrický, do prdele práce. A kdybych mu nechal jako prostor kolem dokola, tak to bude zbytečně moc, ne? Ačka, to zatím necháme takhle. Mohl by si pomalé plnit questy na skleník.
A na to se potom podívám, co to je vůbec na to potřeba. Jako máte je spousta toho, co se musí udělat, takže ono to zase nemá co nějak uspěchat. Tak je zase blbost, abych to dělal takhle, že jo? A tady zrčil strom. A i když na druhou stranu, jako měl bych tady prostor k tomu, že jo, došel bych k tomu krásně. To je na hovnu, že stejně ty stromy vyrostou a já skrz něho hovno uvidím. A jak to uděláme, jak to uděláme? Chtěl nějakým dobrým způsobem, tak aby tam teda byla nějaká mezera. Bo asi nebude úplně vadit těm stromům, když budou u cesty. A kdyby za nimi nechal takhle bok místa, s tím, že... Ačka, uděláme to jinak, uděláme to lehce jinak, ale já myslím, že to půjde. A takže když se budu nechávat... Když to udělal tímhle způsobem, s tím, že bych tady dal strom, potom... Mezera místa? Nebo dvě mezery místa? Jako, bude to hodně prostoru na jeden strom? Až zbytečně možná. Jako těžko říct, jak potřebují ty ovocní stromy kolem dokola? Jako to potřebují vyloženě kolem dokola, jako by to místo? Já to já nevím, jak to funguje u téhle. A tak tady je to asi jedno, protože oni fakt jenom vyrostou, že? Ne, uděláme to jinak, já to seru. Nebudu se starat o symetrii, nebudu se starat vůbec o nic. Uděláme to prostě na prasáka. Uděláme to prostě na prasáka, já tady se s tím nebudu nějak srát. Budu tam nechávat teda tu mezeru. Prostě jedenkrát jedna, prostě jednu kostičku, kašlu na to, jeden ten prostor. A jo, takhle oni u sebe akorát nedozasadí, když už. Tak to potom jo, tak to by mělo být v pohodě. Tak, a uděláme to tímhle způsobem, takže... Když to necháme asi takhle, zhruba, aby to tam měla nějakou tu. Tady necháme středový chodník. Nebo cestu respektive. A takhle bych to udělal mezi tím. Tak. Že aby to bylo místo s tím, že se to bude moct rozšířit. Jež to jsem nechtěl. Tak a stejně tak tady ve stře... Ježiš, jestli ty stromy tady vyrostou, tak na co jsem fakt zvědavej. Jako, to místa tady moc nemají, ale okej. Okay. Dobrý, zkusíme to zasadit. Potřebujeme teda ty sazeničky na to, ten oak tree, oak seeds. Ne, to jsou tady tyhle, že jo, jasný. 28, no, tak jako zase jich tolik nepotřebujeme. Ale když by se to mělo rozšířit, tak aspoň to bude nějaký prostor, no. Takže. Okej, jestli tady fakt něco vyroste, tak to jsem fakt zvědav. A mohlo by, no. Tak, a takhle. No nevypadá to zase tak špatně. S tím, že kdyby to tady takhle pokračovalo, tak tady bude taková šachovnice v podstatě. S tím, že tady bude pořádně, no a není to šachovnice, ale bude tady, vypadá to tak nějak líp, no. A je to symetrický aspoň. Tak, ale i tak bychom to mohli udělat, protože když mě tohle poroste, nebo vyroste respektive, jak bychom to mohli aspoň hodit na ostatní stromy. Tak, to dáme zatím do bedny zbytek, takže dáme tohle, tohle, kámen určitě a tady ten bordel strčíme do bedny. A mohli by se si teda počkat, potřebuji stejně to dřevo, já mám už jenom tři dřeva. Moment, kam jsem dal všechno to dřevo. Ok, never mind. Mám tři dřeva, tak ještě nějaký poberem. A uděláme si teda tady ty chapače, tady ty lapače, té mízy, 40 potřebuji na jeden a dva kopčerbary. OK, no tak jako zase budu potřebovat pokácet nějaký to, no jako já to zatím kácím ještě na té mojí farmě, ale vyloženě bych taky mohl běhat po městě a kácet jim tady jejich stromky tam. Tak. Takže jdeme na to. Maria.
Ty hličnany teda můžu pokládat zatím, protože se zatím zmít nebudu. A tady je hotový les. Takže to, když tady trošičku zmizí, jak to zase nebude tak moc vadit. Ty stromy, no tak co? Tak jako víš co, ono to tam vyroste. Jestli to tam vyroste, tak to jako nebude s tím zase takový problém. A věříš mi z toho poté, že ta míza. Já si to budu moc vyrábět potom ten, ty srandy na ten alkohol. Ty ale bez toho magnetu jde fakt tak pomalu. Strašně malý rádius, no jak to bere. Já jsem byl zvyklý, že prostě jsem to bral z hodně velké dálky. A takhle jen, ok no. Dobrý, tady ty malý zatím necháme být, to tady trošku poroste. Jako ten tady má taky kolem sebe jako x malý stromečku, který to tady, jako jak to tady roste. Takže já si myslím, že je tam, když jsem tam nechal nějakou mezeru, tak to nebude zase takový problém, no. Promiň stromečku, ale zavazíš mě. Ježumar, asi řekl, že mě zavazíš. Dáš si srandu? Co to vůbec je? Je to stromeček? Ha. Whatever. Tak, už máme 125 dřeva, to by mohlo pro začátek stačit. Tak, vrátíme se zase zpátky. Se už nemám ani energii, to je výborný. Ha, to je ten kmen, to vypadá hardwood. Ty prostě uhni mi. Tak, a říkáš teda... To děláš i ve té vaší vesnici, já bydlím ve městě, kavy. A to by se jim asi moc nelíbilo, ty stromky, co máme u radnice, aby se jim to začal kácet. No tak co, když spořuješ zapotopit doma, co máš dělat, jo? Tak, potřebujeme kopče bar. Tak, on se nesmí obrat ani stromy, že jo, z lesa, pokud to nemáš vložně. A já jsem to dal, já jsem blbec! Já jsem to měl tady. Proč to tam dál? To je tak, když furt melete a nevíte vůbec, co děláte. Asi bych to měl nechat. Tak. Kolik si jich uděláme? Tak, 5 by mohlo stačit. A říkáte s těma malýma lístkama. Myslíte tady tyhle z ty stromky? Jako menší tady lístky nejsou. Jako jestli to je zase nějaký jiný strom. A já tady budu dávat na špatný stromy tady ty sběrače, jak se fakt naseru. Hlavně nezapomenu, kde to bylo, ale. Tak. Tady je další. Tak tady jsou velký ty listy, nepotřebujem. Tady vidím další, ne, to je velký, tady bychom mohli. Já to zapomenu, já vám říkám, že zapomenu, kam jsem to dal. Jasný. Budu prostě hledat furt ty samý stromy, co to mají u sebe. Tak, zde. Ještě nějaký strom, který by tady vyloženě to měl na očích. Že to tam chce, ten sběrač samozřejmě. Takže žádný nejde, dali rostou furt u sebe. Já chci chodit nějak daleko, abych, jo, to je zase hnusný pták. Oh, tady mě to zavazí, uhní. Ale to je strom. Tady to máš teda, jasný. Šmaragdo jsem dal to dřevo, taky bordel všude, není možné. Já bych tu farmu měl jak poklidit. Tak. Tak tady jsou ještě stromky dole, no. Takže na ty bych to ještě mohl dát. Já se k ním ale nedostanu, mě tady všechno zavazí. Vydrž, borče, vydrž. Ještě tady, op, a ještě tady, op. A je to, hotové. Jsi u toho. Takže jsem. Ne, tohle, tak. OK, no, budu vědět, že to tady někde je, to je v té oblasti prostě. Jestli já to ztratím, už tak se vykácí všechny stromy.
Dá se to vůbec nějak odtrhnout, jako vyloženě? Takže já musím počkat vyloženě, než to vyteče. Chápu, jasný. Dobrý, tak to by šlo. Jako samozřejmě to pak přiděláme sem všechno, no, jako prozatím. Já jsem tady nepozbíral, ale tady ty srandy. Dá se to udělat z fazoli určitě, jo, já to zatím nechám u sebe, všechno tady tohle z toho. Se tak ty brambory, které jsem tady nechal a dal jsem je dovnitř, výborný. A pak to nějak přiděláme s tím, že já budu muset udělat nějaký prostor na ty sudy. Tak, green bean. Kam jsem dal ty brambory? Ne, uděláme to ještě jinak. Oh, já to budu tak, až tak dlouho přidávat, až zapomenu, kde co je. Tohle má jít teda jinam, na, jenom tak jako mezi jinama. Tak, necháme to takhle. Tady tohle z toho, což nakonec budu rvat do těch sudů. Narvu se do bedny. Tak, to by šlo. Frozen geot. A tady máme další vajíčko, ne, tohle mi dej. Tak, prodáme to. A naru tam ještě tady tohle z toho. No další den teda máme ten festival, takže tam se samozřejmě půjdeme mrknout. Bez toho samozřejmě nemůžeme být. Já bych neměl ale zapomenout, kde má Abigail narozeniny. Když má ráva na to měla někdy až na podzim, mám dojem. On už leží. Tak. Tohle dáme ještě sem. A tohle dáme sem. Dobrý. Myslím, že to je OK. Jdeme samozřejmě se vyspat. Další den máme ten festival. Já jsem tě zbudil, co? Ona fakt tam ležela a já se prostě na fervku probral. Tak nějaký 700, to je jako nic moc, ale samozřejmě i tak se to hodí. Tak. Co se tam děláš s tím orčetem? Počkat. Já jsem stál trošku dřív. A nakrmil jsem Davida Juniora. Here's very active this morning. Kde je kurva David Junior? Kože jsi to nakrmila? Jak se jmenuje to tvý pitomý morče vůbec? Ale smrdí, to víš, že smrdí. Dobrá, no. A tady už to mám taky vyrostlý, super. Tak já to začínám, myslím, o 9 ráno, tady ten eventík. Takže to ještě máme chvilku čas. Tak, žrádlo pro sapice, jak vypadá ta strula vůbec, to si vůbec neším, ještě to je něco. No to je ani není, samozřejmě festival, jak se na to vyser. Jo, vypadá to, že to roste. To je už je něco zeleného, to je dobrý signál. Jo, počkej, on to ještě není. Tak to pošlapem aspoň. To je taky ne. Tak. Já mám 4 slepice, ale mám tady jenom 3 tady ty srandy. Tady ty mašiny, to bych taky měl trošku udělat jinak. Tak, tohle hodíme do bedny. Počkej, proč mám holku, co? Tak, výborný. Máme 7, bude 8 ráno. Tak to si počkáme, než bude ten festiák. Mě to zase nepustí, než tam půjdu dřív. Mě tam zase nepustí. To víš jo. No tak si ještě počkáme. Uvidíme, jestli porazíme Abigail teda v tom festiáku. A jak dlouho trvá, než ta míza vůbec vyteče? Nebo to teče každý den? Jako bylo by to fajn. No nevypadá to, že by tam něco bylo.
Dal mi nějakou ručku, já můžu třeba s tím stromem, a? Moje chování! Já se chovám dobře, hlavně k holkám. Já teda jako zemřuji podle toho, jak oni se chovají ke mně, že jo? Tak, Egg Festival začíná. Šmara tu Abigail tak narektím. Ne! Ah, takže máme tu festiák. Zase už byla i minulý rok. On tohle říkal i minulý rok, no, to samý. Jo, ty to je prodáváš. To se zapomněl. Nebo zapomněl, teďka jsem si to vybavil. Co jsme začínali hrát, Stardevalí. Tak si pamatuju, že jste mi doporučovali, abych hodně kupoval tady ty jahody. Že to se taky vyplatí v podstatě potom zasadit. A takže bychom mohli nějaký koupit, když už. Tady jsme, jo. Aspoň takhle z 10 a pak se to stejně potom někam prodá. Tak. A já myslím, že ani není potřeba s každým kecat, ono samozřejmě to taky potom. Samozřejmě taky potom roste mezi, jako to ty srdíčka u nich. Levy jste zase pod stromem. A on sem přišel do nás jen vajíčka. Robin, jak pokračuje práce, prosím tě. A výborný. A kde je vůbec Abigail, když jsme u toho? Vlastně já to jsem místě jak minulé, ale jako o to, během toho roku se leda co změnilo, co Abigail? OK, go away. Chápu. Tak ty to večer, ty vole, ty to večer tak schytáš. Já to je zase tak na rychlovku, oni kecají v podstatě ty samý ideologii, co minulý rok bez tak. Vajíčka, vajíčka, jo, to je to samý. A líč! Já to bych se úplně zapomněl. Tak, děcka. Jo, oni říkají úplně ty samé dialogy, jak před rokem v podstatě. Takže není nějaká extrémní potřeba. A s tebou se ještě nemluvil, ale. I am not big fan of eggs, do tell do to you true. OK, není nadšenec do vajíček, chápu. Nevermind, počkej, co jsi to tam ještě prodával? A tak to běž do prdele. Tak, moc drahý. Tak jo, starosta, myslím, že to můžeš vypustit. Tak, byl teda vajíčka, uvidíme, jestli porazíme Abigail, ona říkala přece jenom, že nás nepůjde zlehka, jenom protože jsme manželé. Že jsme... It's time to hide, blablabla. Jo, kolem dal, Kyros. No. Jasně, že jsme ready. Pojď! Já si najít všechny vajíčka. tady vidím jedno! Je to vajíčko. To je další. OK, ono se to v těch pixelech jako docela ztrácí. Tam jsem viděl, dole je další. Tak, ty se jedno mísnula dokonce. Tohle na mostíku. OK, tohle je fakt. Zajímalo by mě, jestli tady ta tradice vůbec někdy přijde do Česka, no. Tak my máme pomlásky, že jo, chodíme, máme zase jiný tradice. Ahoj Abigail, promiň. Tamhle z jedno nechala jako za sebou. Do prdele, tak schválně. Já myslím, že minulý rok mě to nevyšlo, že vyloženě jsem nenašel, nebo nenašel jsem dostatečně vajíček k tomu, aby se to tak nějak vyrovnalo tím ostatním.
En nou, de winnaar is Egghunt is... Nou, zeg je to. Ja, Superdale! Abigail! Ty nevíš, co tě večer zažije. Ty to nevíš. Jak? A to není možné. Sakra, teď jsem ji našel tolik. A už tam máme aj nějakou tu marmeládu. Já jsem nedal ale slepící. Sakra. Jo, tohle ještě hodíme do prodeje. Tohle už je vyrostlý, nebo ještě, ne, vypadá to, že ještě ne. Kašu na to. Opravíme to další den. Zdravila slepičky. Pika is trying to spí. Ježi, já se omlouvám. Já jsem vlastně tam byl ráno. Já jsem to zapomněl. Ježimara, ale tohle mě sere. Teďka dáme to tak. A uděláme to z kamene. Chce se mi jít domů. Počkat, tebe je někde kamen. To dám na férovku takhle narychlo. Na kolení v podstatě. Cože? A jo, někdo sbírá vajíčka, někdo zase mlátí něžné plaví vrbovým proutím. No tak to jo, no. Tak to musí říct zjemná, že jo. Já teda nevím, jak je to u vás, kavy, jako jak moc teda. Ještě tady budu muset dát jedno. Počkej, kolik, že to stojí na tu výrobu, kolik jsem měl to kamene. Dva šutry. OK, to někde seženem. Tak. Mára, to je ty stromky. No, výborný. Tak teďka už by se to snad rozpadnout nemělo. Snad, říkám. Tak, zkusíme se teda vyspat. Moment, to je vůbec nějaké... Já jsem zasadil ty jahody, ale to bych mohl potom. Jako nemá cenu nějak spíchat. Mám 8 dnů na to, než to vyroste. Což je v pohodě. Tak, Abigail už je zase vzhůru, chápu. Ty jsi se milovala tohle místo předtím, než jsi se sem nastěhovala. Tak já to můžu prozkoumat jak chcu. Podle toho, kam ti došáhne řetěz, ne? Chtěla říct. Ne, nebudu, ne. Po brutální chybě. Výborný. Máme sklizeň a jakou? To se rozpadne i to kamen, děláš si prdel. No jako ono to dřevěný, tady to klasi, z toho klasického dřeva, tak se to rozpadlo ani ne po roce, že jo? To se už rozpadlo, jsem to jednou opravoval, myslím v létě. A teďka vyloženě zase jaro a zase to, já nevím no, to dřevo moc nevydrží. To jako s tím bych taky potom mohl něco udělat. A je co, že jo, tady už nic tvrdšího snad není. Akorát hardwood jsem viděl, že by se tam dalo z toho něco udělat, ale... Jinak těžko říct. Tak. Aby mohli pro další semínka, co? Tak, slyšme to dobrý. A zeptám se takhle, no, jestli vy samozřejmě v tom máte určitě víc, železný pod, no to je výborný. Vy tomu máte určitě více zkušeností. Když bych udělal, že bych zrušil tady ty sudy na tu marmeládu a udělal teda tady ty sudy na to na ten alkohol, vyplatí se to teda víc, co říkáte? Tak. Vyloženě bych tady postavil sudy, já tam samozřejmě tady je málo místa. S tím, že ta volní vypadá, že budou zabírat mnohem víc než tady ty tlensty. Jestli zabírají jedno nebo dvě políčka, to už je ta další věc. A s tím, že potom bych to tady musel třeba rozšířit dolů. Stejně tak tady už máte ty srandy, takže bych to rovnou tak nějak rozšířil. A narval bych to tam, no.
Takhle tady mám tu mizu. Která zatím tady furt jako z toho nějak nekapé. No a vzhledem k tomu, že aktuální den nemám asi co dělat zase. Ne! Pokaž to. Podívejte se na to místa! To je až neskutečný, co? Já teda nevím, kolik jsem blzem zvířat. A teďka právě chci říct to, že jsem viděl na YouTube určitý borce, kteří měli tady ty sudy a teda na tu marmeládu. A měli to vystavěný po celým tom prostě, po celé té stodole. Samozřejmě v tom neměli zvířata, protože by je tam nenarvali. Ale vyloženě to měli vystavěný, nechali si tady prostor a do toho, aby nemuseli stavět plodno, vyloženě to měli tady uzavřený tady v tomhle. Ale tohle vypadá mnohem líp. Alkohol se vždycky vyplatí, jen to s tím nesmíš přehnat. Taky mám určitý zkušenosti, neboj se. Proč je to dává po jednom? Každopádně jsem už dorvat jenom 4 žrádla, to je za... Počkej, co to je to stupátko? To je co dělá, nebo to je jenom tak, jako pro srandu? Není zda by se podívat, kolik jsou nějaký ty zvířata teda? Kašlu na dolí! Tak. Skočíme to teda. Vy už tam je žrádlo? Hleděl jsem vás vůbec? Já jsem byl tak nadšený z toho roli, že vůbec nevím, jestli jsem na vás šahal. Ty prostě uhní mi ale. Šiška, žalud a maple seed. OK. Jak teda půjdu dolů? Počkej, je to tady v craftingu, jo, říkáš. Když se to nemusí dělat v kuchyni. Už to vidím. Pinecone, maple seed a acorn. Tyčinka energetická. Kráva je drahá jak prase. OK, na to se jdu mrknout. Moment. Tam to musím vidět. Musím vidět krávu drahou jako prase. Tohle mi nedá. Ježvar, jestli to budou zase nějaký 10 000, já tohle nemám. A jako uživit bych už je dokázal, mám 100. Já jsem neudělal ten výběh, to uděláme dodatečně. A Gudíku, tohle použiju do popisku, teda do názvu videa na YouTubeku. Kráva dráha jako prase. Ukaž to, očkat. A animals? Divana neprodává prasata! Big Barn? Co? Počka, a co vůbec ještě prodáváš? Milky, asi to budu potřebovat na to, abych tady mohl na farmici nějaké to mlíko. Hítr bych tam mohl taky narvat, ale já na zimu na to ještě máme čas. Jo, aha, to je všechno, nebo? A dobrá. Kolik to dá, počka, jsem se pojel, kolik to stojí, to zvě... 1500, to se dá. To já myslím, že se to dá, kolik jich vezmem. To zase uživí tak 4, ne? Už já 20, ne? Už já jsem nechal otevřený, oni mě zazdrnou! Já jsem postavil ten plot. No, takže. Little Milka to jo, děkuju. Ok, co to ještě koupím nějaký. Já nemůžu dlouhý A. Tak. A ještě něco. Ještě jednu dáme. Honem, nějaký název, nějaký jméno. Jak rozšíření, vyvolá zdrá, vidíte to? Děláte si prdel. Ježbar, jak ho nazvem?
To by mě zajímalo, jak to funguje na jatkách, jestli jim taky dávají jména. Kamil, tímhle jsi si to zajistil, protože teďka už je to jasný. Promiň. Tak, ale ježmane, mi se zdrhnul. Kdyby mě zazdrnou, já to budu muset oplotit. Ježmarja, krávy na farmě, zdrhaj! Já nemám kámen! Do prdele práca! Ještě se... Já doufám, že to bylo... Počkej, dal jsem ti pusu? OK. To je v prdeli. Tak. No nic, no. Lepší pozdě nežli nikdy, jak se říká. Neměl jsem tam náhodou nějaký kamenný zdi, že ne? Že ne? Vrmuro! Měl. A nějaký dvířka nemám už. Sakra, nevadí, nevadí, nevadí. Udělám to, dokud můžu. Tak, jak to uděláme? Uděláme tady asi mezeru. S tím, že tady to necháme jakoby vedle té cesty. Tak. Asi někam podsaď, s tím, že tady bude brána. Tady to teda doděláme. Tak a takhle to hodím až sem. Teď vlastně chci nechat tu mezeru, to já budu mít takhle úzký, to je taky na hovno. A tak takhle bych to mohl hodit. Dobrý, tady je to ezdrnale, dobrý. Já tady hodím ještě tady ten plot. Co jsem to udělal? OK, dobrý, jsem zříkal. Tak, výborný. Ne, zůstaň tam! Zůstaň! A ty se vrať! No taky tě mám rád. Koni zatím nemám. Už kráva bez koníku, vole, vrať se zpátky! Nemůžu nějak nalákat, já nemám u sebe senu. Není to jak Minecraft? Čekaj, já se mu seno. Řekl jsem, že se mu seno, já už nemůžu. What the fuck? Tak to nemusí být u toho, ne? To silo. A v tom by měl mít žrádlo. To víš, jo? Neboj. Příště pojmenuji někoho jinýho. Nebo respektive další zvíře pojmenu po někom jiným. Ještě tam máme Rexa, místo zná. Jako je celý to gudíka, kdybych chtěl. To je nápad! Příští budoucí zvířata budu pojmenovávat po vás, ale tam musíte se dobrovolně přihlásit, já nejsem zase taková svině. Milko, prosím tě, nechci se vrátit, já už jsem říkal, jestli to mám do kavy. Běž, prosím tě. Nedožduchám tě, říkáš. No tak nic, no, tak já to nechám otevřený a budu doufat. Jako slepice se vrátili, to by mělo být v pohodě. Je, už je. Tak ne, no. Nemůžu nahnat pseku, vole. No žába byla. Tak tě mám rád. Neměl jsem náhodou nějaký denní quest a jsem na něj úplně zapomněl. Co? Nemám nic. Tak, tady to teda zatím necháme. A jo, tady vytáhnu tu majonézu. No
No v podstatě jo, kávy, protože jsi tady doporučoval někoho jinýho, kdo ani v podstatě si to nezasloužil, takže ty jsi to v podstatě zasloužil, by se dalo říct. Ty jsi to doslova vyžákal. Dobrý, já myslím, že fajn. Dneska teda na farmě jsme toho moc neudělali, zase děl jsem tohle a zdrhla mi kráva. Už je zpátky? Nebo ne tady, do prdele. Fakt se ta kráva nedá nějak to, zavolat jako zpátky. Okamžitě, utracení, tak to nevím čověče. A můžu prodat. A to se mi nevyplatí čověče. Kavi, tak to nevím čověče. To by se mi moc nevyplatilo, asi máš smůlu. No nic, tenhle den to ani dělat nebudu, se už je 5 večer. Já myslím, že teda aspoň ty krávy jsme nějak tak koupili. To by mohlo takhle zůstat. Ale do dolu teda půjdem příště, já už to teda ukončím. Já myslím, že to dneska bylo docela úspěšný, docela fajn. Máme 100 dolů, postavil jsem nějaký ty, díky teda moc za info a za návody, v podstatě jak co mám udělat. Uvidíme teda, jak se mi to bude zatím vyplácet. jo, tak mělo by, že jo. Tam záleží už jenom na tom, jak rychle postavím ty sudy na ten alkohol. Tak. Takže jo, takže díky všem, co jste sem dneska přišli. Případně můžete hodit nějaký komentík pod video nebo tak. A samozřejmě to platí i pro lidi, co jsou na YouTubeku. A uvidíme zítra teda, neboli 9.7. by měl být stream klasické, už takovej ne vyloženě. Že bychom dělali, jak teďka děláme terárko a stadevali, takže by zítra něco mělo být nějaký klasický streaming. Uvidíme, jestli půjde na Antr, nebo teďka vyšel Free to Play Evolve, takže možná skočíme na to. Dobrá, takže díky moc a mějte se zatím a čau.